Prosím. Paní, co děláte? A co je, co pak dělám? Přebíjela jste 7/5. Dál už nemůžete hrát. Jste unavená, musíte si odpočinout. Děkuji, Antonie. Snad je to tak, jsem jako omámená, nerozeznám barvu. Madam, už je to vážné. Teď už se musíte vzdát. Když jste takhle unavená, tak přece není hanba skončit partii, věřte mi to. Jistě, George má pravdu. Člověk se přece nemusí stydět za to, že mu někdy není dobře. Tak to tedy můžeme ukončit, ne, Pepi? Já to taky pořád říkám. Nechme toho Němci lehnout. Hleďte, paní, já dneska večer hraju hrozně dobře. Vy za to nejste v dobré kondici. Kdybychom pokračovali ve hře, to je, jako bych vás okrádal. Rozumím. Vy jste tu všichni proti mně. Ne, to zas nesmíte říkat, to není pravda. Pane, je to tak. Po celý život jsem měla kolem sebe jen samé nepřátele. Já jsem vždycky byla sama.